What's up, jde u dalšího videa a dneska tady jsem společně s Baxem. Čus! A jsme zase zpátky ve hře Unturned. Ach, konečně, po tak dlouhé době. Je to tak. Hodně jsme četli komentáře a nejvíc se tam vyskytovaly dva. No a? První byl, že se to nečte Unturned, ale že se to čte Unturned. Takže budeme tomu teďka říkat Unturned? Ne. Dobře. Protože to není pravda. A druhý komentář... Druhý komentář byl o tom, že když to neumíme, ať to nehrajem. Kolik tam měli hodin nahráno v tom chatu? Nevím, asi hodně, ale máme úplně stejnou zprávu. Omlouváme se, ale od toho je všechno. Když se něco chcete naučit, tak to musíte dělat. Takže... A můj bože, Bente, to jsem vůbec nevěděl. Já právě... Pro některý lidi to je asi novinka, ale... Pro některý ne. No takže to je všechno, co jsem vám chtěl říct na začátek. Samý dobrý a pozitivní zprávy. Můžeme jít hrát. Nice, dobrá. Takže teďka chtěli bychom udělat nějaký... Jo, budeme muset asi nejspíš do města, protože já bych chtěl si vykraftit nějaký šípy, ale k tomu potřebujeme nails, k tomu potřebujeme nějaký hřebíky. Já už jsem tu hru zase úplně zapomněl. Já taky, jak jsme ji teďka sakra dlouho nehráli. Hele, já mám... Mente! Já jsem byl dehydrovaný k smrt. Každopádně bylo tam i spoustu jako fakt dobrých rad. Mm-hmm. Jediný co, tak ono to je od natáčení tak strašnou dobu, že jsem je zapomněl, ale... Je možný, že se na to vzpomenu, protože jako psal jste mi, že náboje mám, jenom že je používám špatně a tak dál a tak dál. Což jako asi je pravda. Cože? Počkat, fakt? No. A od čeho? No takhle, já mám jakoby takový ty, jak bych ti to řekl. Počkej, já ti to ukážu. Mám tady prostě něco, co je... Low caliber civilization ammunition box, to je ono. Tady máš za sebou nějaký náboje. 40. No to je ono. Aha. To je právě ono. Tak počkat, tak to zkusíme použít, ne? No. Prosím tě, ne na mě, jo, hlavně. Zkus někam bokem. Inventář. Jak to vůbec vypadá? Jo, ammunition box, jasný. No. Dívám se. Já mám náboje, ale podle mě to jsou jakože špatný náboje. A nemůžeš náboje. Překraftit? Já jsem si díval tady, že tady mám local. Hej jo, musíš to překraftit. Ale ne, aha, tak nevím, nebudu nic říkat, ale jestli nevíš, tak to nevadí, budeme dělat, že jsme tady tuhle zprávu si nepřečetli a můžeme jít teďka. Počkat. Takhle, něco jsem zmáčkl, ale myslím si, že to nepomohlo. Kamu, každopádně, nice. Hodil by se mi nějaký šíp, abych mohl jako používat tyhle ty věci, které bych chtěl používat, já nevím proč, ale pro mě je prostě tahle hra úplně strašně špatně ovladatelná. Náhodou je to dobrý, je to o zvyku podle mě. Je to strašně o zvyk. Pozor. Kámo, to jsem nechtěl, ale každopádně jo, a má to storage. Když zmáčkneš Gčko, no, tak to prý nějako má storage. Ale já nevím jak. Takže, ne, ale... storage není. Okay. Ale lidi to psali, jak to má ten storage, no. A počkej, Maxi! Stůj! Ano? Já nesedím v autě! Ježiši! Jedem! Jeď! Jdeme! Podíkáme! Jeď rychlejc! Bože, je tam tak strašně moc. Hej, kam půjdu vůbec teďka? No já nevím. Ježiš, tady ta silnice končí nějakým způsobem. Proč no končí? No nevím, tak tam asi jet nemůžem, tak jedeme do dalšího města. Měli bychom města, natankovat, ne? Mimochodem. Máme vůbec něco na tankování? Já mám kanistr. Dobrá, už neplive. Vyjeď kousek ven z města, jeď ale hlavně po silnici. No já bych rád, akorát tady všude ta silnice končí. No tamhle doprava. Já se snažím, ono to auto moc netáčí, víš? Ty jsi to auto rozbil. Ne, jenom se trošičku z něho kouří. To je všechno. Dobrý. Ty jsi to auto rozbil. Všechno mám pod kontrolou, okay. Jsme tady ve Velké Británii, takže po levé straně budeme řídit. Já se vám, že jste auto rozbil. Zastav. Kamu? Stůj. Přednost, že? Stůj. Dobře. Moment. No. Natankuju. Jo. Neměl jsem náhodou kanistr. Já mám pocit, že jsme jeden měli a nechali jsme ho v našem baráčku. Ne. Kamu, jsme si měli hlavně baráček postavit někde poblíž cesty, my jsme to vůbec nevymysleli. No to jsme nevymysleli, nevadí, já budu řídit. Dobrá, tak můžeš teda řídit, ale bacha, dej tady přednost. Dal jsem přednost, skoro jsem nedal přednost tomu týpkovi, co tam stál, ale naštěstí jsem to neudělal. Je spousta aut, silná oprava. Takže, kam vůbec teďka půjdeme? Hej, hlavně si zapamatuj, prosím tě, kde je naše bejska, okej? Okay? Možná bude taky trochu problém. Dobrá, takže až pojedeme zpátky, tak musíme zatočit doleva. Mhm.
Tady jsme už byli, ne, náhodou, teda farma, ale můžeme se tam klidně podívat ještě. A nebo to je jenom další farma, která vypadá stejně. No, pravda. Máme ještě nějaký benzín, jak jsme na tom? Jak to poznám? Vlevo, jo, tady. Vpravo dole nebo vlevo dole, tam to máš napsaný. 8%. O, kávo, toč to. Musíme jít refillnout náš kanister. To už tam stejně nedojedem, tak to refillnem v dalším městě. Ježiš, ne, tohle je tak strašně špatný nápad. Ok, tady další. Takže tady musíme doprava a pak hned doleva. Takže budeme se teďka modlit. Tady je spoustu aut, to je v kudu. Je tady další auto, hlasně jak tohle auto se mi nelíbí. Wow. O, oh, chudák zombík, o, oh, další zombík! Moc zmizel? Wow, co to bylo, sakra? Já vůbec nevím. Každopádně, podívej na ty auta, jak tady jsou všude, kamo, tady jsou hodně pěkný auta. Tak vystupujem? Vystupujem, OK. Vystupujem. Dobrý, já mám dva šípy, máš nějaký šípy? No, málo. Oh. Moment. Au, kamo. Dobrý. Vem si ten šíp. Já ho taky musím najít, já vůbec nevím, kde je. Já taky mám jeden šíp u sebe, nebo spíš už nemám. Pozor, zastav. Shit. Dobrý. No. Pojď, zapal ho. Ne. Ježíš, ne. Maria. Ne. Běž. Pojď, přemýšlej. Já si myslím, že naše zbraně nejsou úplně efektivní. Co si budeme povídat? Nejsou zrovna nejlepší. Mente, můžeš prostě ještě pomoct? Takhle, ve chvíli, proč si nevykraftíme prostě další šípy? No, protože nemáme na to hřebíky. Já ti dvě tomu potřebovali teďka do města, abychom mohli najít ty hřebíky. A já mám zase 11 životů, ach jo. Já krvácím. Jo, jako hodně. Máš bandáž? Ne. Tohle je lano, to mi nepomůže. Ne. Nemám bandáž, proč? Mám nábojnice do něčeho úplně špatného. Zemřu. Já mám 11 životů, prosím tě, tak. Já zemřu. Tak počkat. Umři. No, my zemřeme úplně stejně. Musíš se rychle respawnout a napsat teleport, jinak zemřeme oba. Já neumřu, nebo já nikam neumírám, já nikam nechodím. Jo takhle, tak já zemřu. Tak běž, vydrž. Běž umřít. Tak jo, tak čau. Umři. 3, 2, 1. Ha! Bete. Já nebudu umírat, sakra. Já budu silný. Silný a milý. No, nemusel bys umírat. Já nemám vůbec teďka důvod teďka umírat, sakra. Půjdeme teďka do toho města, nebo jak to budeme plánovat? No, asi by to byl dobrý nápad, Baxi. Nebudu ti lhát. Já nemám vůbec žádný náboje, budu muset fakt nějaký najít teďka. Já mám jeden šíp, jestli ti to pomůže. Jako jeden navíc, jestli máš jenom jeden, tak to si radši šetři. No právě, mám jenom jeden. Tak to ne. Já jsem měl taky jeden, ale mám pocit, že mě někam nikde zmizel. Mimochodem, podívám se sem. Tohle je celkem v pohodě auto. Nechtěli bys offroad? Jaha, tak mám asi dva šípy. Jo? Hustý. Dáš mi jeden? Já jsem ti možná vzal ten tvůj. Je to dost možný, pick up rake. Budem potřebovat rake, nebo mám to skrapnout všechno? Z čeho můžu udělat scrap metal? Už to mám, počkat, já potřebuji víc hřebíku. Tak jo, kolik mám u sebe šípů teďka? Jo, takže 3 šípy to vykraftí. A tady je nějaká... Co tady kolik jich můžeš udělat? Hokistik tady je. Kamu, nechci si to vzít? A můžeš to rozcraftit? Jsi hokistik? Jo, já ti můžu dropnout. Počkat, jak já pickupnu ty hammery? Z hokistiku můžeš udělat metal scrap. Jo? Udělej to. No to udělej taky, pravým kliknutí na to. A takhle to tady právě... Tady je spoustu, tady to je nějaký hokejistický město. To ano. Hele, tak teďka udělám teda ty hřebíky. Okej. Okay. Jedny jsem udělal. A já mám 6 šípů, já jsem teďka už OK. Počkej, jak se dělají šípy? Kde jsou? Dobrý, jo, máš to? Mám 5 šípů asi. Nice, já mám teďka taky strašně moc právě. Dobrý, už mám dobrá, tady šanci přežít. Je tady hlavně dost aut, mě napadá, že pick jsme up. S tím já můžu sedět vzadu a střílet. Jo, počkat, mám to zkusit? Zkus, ne, nefunguje to. Já už ale zkusili doufal. Jsme to. Myslíš, že tohle je výkonnější než tamty, to by mě celkem zajímalo. To těžko říct, to si myslím, že bude asi úplně stejný. Jako, já o tom přemýšlím, že bychom zkusili z toho sebrat třeba něco, steel butter, Můžeme ukradnout baterku. Co se stalo? Co to bylo? To slyšel? Poslouchej. Klaxon. Krása. No nic. Pojď, zabij ho, ukaž mu, kde je alfasamec, sakra. No. Můj bože. Trefa. Dobrý. Okay. To se celkem daří deska, tyjo. To je duct tape, kámo, to potřebujeme. Duct tape mám úplně spoustu, ale nevím, na co ji potřebujeme. Na všechno to potřebujeme. Dobrá, tak jo. Každopádně, teďka bychom se už měli trochu tady zotavit, měli bychom už začít se fokusovat. Musíme teďka obrat úplně všechno, co tady uvidíme. Žeš? Jo, ale jako mám furt těch 11 životů, jako mě někdo teďka trefí a já končím. Tě trefí šlak? Bacha. Dobrý, a teďka každopádně, když cokoliv najdeš, tak to již tak můžeš salvageovat. No, úplně všechno rozložíme a uděláme si spoustu šípů. Wheelie automobil. Třeba. Pojď. Co se děje? Co pak se děje? Povídej. Kolik jich chceš?
Tam furt, ty zabíš furt jednoho stejného. O, lepidlo, bude bacha, party! Bacha, za tebou je další, za tebou je další, počíst. Bude party! Bude party? Prýma den se nám dělá nálada, prostě skvělá, je to fajn, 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 je to fajn, fajn, nový. O, bacha, běží na tebe jich celkem. O ne, teďka. O ne, Maxi. Ano. Já jsem vystřelil všechny šípy. Oh shit, no tak to ti nepomůžu, kámo. Jak no, to? Životu. Pomoc, pomoc. Dobrý, jednoho jsem sejbol. Dobrý, dalšího jsem ne, sejbol. Ne, já jsem se netrefil. Dobrý, dalšího jsem sejbol. Díky. Jo, já to tady jedu, ty fregy. Dobrý, další, uvidí. Oh, trefa, to jsem asi trefil tebe, sorry. Pojď, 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 pojď. Oh, další. Yes. Pacha, za tobou je další, zvedl se tam. Oh, ne, já nemůžu běžet už. Kámo, já už nemám šípy. Já potřebuji šípy. Já taky potřebuji šípy. Tohle je jediná já nevýhoda. Já potřebuji šípy. Měli bychom těch fakt udělat hodně, že? Těch šípů. Hodně, jakože. Jakože nemělo by nám být líto, když je budeme wasteovat. Jako ty šípy jsou fakt jako worth, že? Hej, pozor, tady je další. Tady nabral. Protože s tím aspoň nepřijdeš vůbec do kontaktu. To je pravda, ty, hej, oni furt se tady spawnujou další a další. No nic, já jdu rozdělávat všechny věci na počkej, scrap metal. Kam jsem se potýká, tak jste, oh shit, tenhle přežil. Oh, kam jak to, že přežil. What? No nic, já jdu craftit. Ne, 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 pomož mi sakra. Tady to. No já se jdu hezky udělat spoustu šípů. Užíváš si to? Mě tady já jsem v pohodě. Kdyby se stal, tak jsem v pohodě. Ok, dobře. Jo, tady takhle si můžu udělat náboje, jasně. Jo, já už vím, jak to ty lidi mysleli. Jo, už. Dobrý. No už to začínám chápat. Rád slyším, to budem potřebovat. Dobrá, ale já už nemám zase styky, abych si udělal šípy. To není věc, co by kamu, mě úplně šípy, těšilo. Já jsem všechny šípy už devastoval, oni moc jako nevydrží ty šípy právě. A, tady je šíp na zemi. Ne, sakra. Lepidlo, lepidlo. O, Maxi. Hej, dáme si rád lepidlo. Dáme si ho teďka hned. Jako dáme si ho hned. Všechno a prostě jdeme na lepidlo, jo. Já bych udělal jednu věc a to sedl bych do auta a dal bych si ho za jízdy. To je tak strašně dobrý nápad, já nechápu, jak tohle nemohlo napadnout mě. Co může se sakra podělat? Hele, ale musíme si ještě vybrat nějaký dobrý auto. Musíme si vybrat něco pořádného, co teda? A máš taky lepidlo? Nemám lepidlo právě, bohužel. Tak pojďme najít ještě jedno. Pojďme najít ještě, okej. Okay. Jej, bacha, tam je zombík. A je tam šíp? Tam se další zombík zvednul. Zabil. Počkej, jako oba mám zabít, jo? No jasný, já mám jenom jeden šíp. Ušit. Tak ho použij. Tohle mám já. Oh, kámo, ale jako... Já mám poslední střelu, potom už nemám žádný, ten šíp se zničí. Ok, jednoho mám. Easy. Easy peasy. To je úplně strašný, jak ty šípy prostě furt berem. Že? Hej, kámo, když je dáš chvilku, tak já jdu pokácet dříví. A můžeme udělat další šípy. A můžeme udělat další šípy. Co to na to? Dáme tady takový jednoduchý refill. Předtím, než budeme zpátky do města. Právě. Jsme na tom strašně zle teďka, že? Hrozně zle. Doufám, že si stále ještě mimochodem pamatuješ, jaká je cesta domů. Jo, pamatuju. Okay. Přísahám, že si do dalšího dílu přečtu ty komentáře těsně před natáčením. Jo, to by možná aby jsme věděli, jaký nejužitečnější rady jsme vlastně dostali. Jo, já nemám energii vůbec. Ty fakt se ten strom kácí, já mám pocit, že se vůbec nehejbe. Měnej. O ne. Oni přidali nějaký neviditelný zombíky. Já mám pocit, že to zabugovali akorát, ale je to možný, že je to neviditelný zombík. Kamo, já mám takový špatný problém. Takový velký. Já vůbec nevím proč, ale nemůžu pokácet tento strom. Takhle, Baxi, já ti nebudu lhát, já mám větší problém. Tohle nějaký duch? Tohle je prostě duch? O ne! To je prostě neviditelný zombie, který kolem tebe běhá a pak tě zabije. Já fakt nevím, jestli jsem tak blbej, nebo jestli ta pila je tak tupá, ale... Můžeš si půjčit? Jasně můžeš, ale nemá už moc velkou durabilitu, já zatím docestím, jak se dělá nová pila. To jsem tak chtěl vyzkoušet. No a co jí prostě opravit? Můžeš to udělat? Ano. Oh, nice! No, zkus to. Jako jakýkoliv strom stačí. Nehýbe se, on se normálně hýbe ten strom. Když a nezměnilo se to? Já nevím právě, nechci zkusit ještě nějaký jiný, nebo zkus fakt do něho kácet brutálně dlouho a můžeme to podle toho vyzkoušet. Jo, díky moc, díky moc. Oh, no, nice, vidíš?
teďka musíme udělat z těch logů udělat sticky. Ty máš teďka tu pilku u sebe, takže ty to můžeš udělat. Tak všechny ty to pick-upní všechno a udělej z toho sticky. Musíš to pick-upnout v craftingu, jo, se to předělává. Jasný, to se dělá v craftingu vlastně. Potřebuješ, okay. Kamo, uděláme si strašně moc šípů. O, já už nemůžu, ale už nemám. Udělal si strašně moc šípů, mám 6. Wow, bacha. Wow, tak jo, watch tak out. Zpátky. Já myslím, že teďka něco určitě se nám povede. 6 šípů už je akorát. A nepočítej si, oh shit, tenhle zombie je fakt neviditelný, kamo. No, myslím, já mám problém. No. Já mám zničenou tu. Zničenou crossbow. Tak ho zabij. Ten zombie je neviditelný, kámo. Je, sheep. Hej, fakt, to je asi, ne, to je nějaký spell, to není bug, měl jsi pravdu. To je special spell? Kámo, tak tohle je strašně creepy. Oh, já mám tě! Já mám pocit, že můj crossbow nefunguje úplně tak, jak by měl, jak protože to? Má 0%. A nemůžeš ho repairnout? Kolik stojí repair? Nejde. Na crossbow nejde repair. Oh shit, kamo, já mám taky už jenom 13%, jako my už jsme pojďme měli... Pojďme tamhle, vezmeme si tam auto a pojedeme zpátky domů. Až tak jo. Tyjo, my jsme vůbec tady nic nenalutili. No moc ne, ale já chci najít ještě aspoň jedno lepidlo, sakra. My jsme měli jít dovnitř a najít sakra nějaký duct tape, aby jsme ti mohli udělat, přes duct tape. Počkej, ty jdeš úplně na druhou stranu ode mě. Ne, já jsem teďka u toho městečka. No teď právě. A jo, počkej, to je trochu jiný město, tady jsou dvě totiž. Aha, a low mindfuck, ok? Maxi, můžeš se otočit, prosím tě, a jít za mnou? Já už jdu za tebou, neboj, já už jdu za prosím. Tebou. To pak se děje, půjdej. Našel jsem traktor. Ne. Ano, našel jsem traktor, seriózně jsem našel traktor. Počkej. Já tam musím být s tebou, s tebou. Našel jsem zbraň. Mimochodem, můžu ti udělat luk, jestli budeš štít. Našel jsem zbraň. Nice. Kam chci ten traktor hlavně, zbraň není až tak důležitá věc, traktor je důležitější. Ok, já se spokojím s tou zbraní. Kde je ten traktor? Ježíš, tak ten je dokonalej. Pojďme nasednout do traktoru. Kámo, to je jenom pro jednoho člověka, ne? Je, no, bohužel. Ne. Já potřebuji... Vejde se ti tohle zbraň do inventáře, nebo ne? Moment, já jo, já jsem někam nadspal. Nadspal jsi někam, okej. Okay. Já ji mám v cargo shortech. Nevím, jak jsem si ji dal do kalhot, ale... Já potřebuji vyzkoušet prut, jestli opravdu funguje. Kolik máš ještě náboj, prosím tě, ježíš, ty rybař, ježíš, ty není čas na rybaření, sakra. No jasně, že je. Hele, já mám hlad. Jak poznám, že jsem chytil rybu? Pick up pedal, ukáž. Něco s tím udělat? Wow! Co to bylo za zvuk? Podlo si něco? Pojdej. Co děláš za zvuky, sakra? Já se snažím chytat ryby a nevím, jak se to dělá. Aha. Hele, když se to potopí, tak by to mělo chytit rybu, ne? Kamo, konečně jsem našel backpack, yes! To ty ani backpack nevíš, je skvělá věc, to se strašně hodí. Právě. Kamo, našel jsem magazínu další. Prosím. Rybo. Hej, budeme mít možná na munici. Blue Torque, what the fuck? No tady víš, jsou strašně chytají ryby, Baxi? Chytal jsi někde v životě ryby? Jo. Mám pocit, že jednou, proč to ty? Tak můžeš jít chytat? No jako ve hře je to trošičku asi jiný, bych řekl pravdu. A máš něco? Tahej, dělej! Nepouštěj! Ne! Nechoď přes palubu! Já nevím, jestli by to něco dalo nebo ne. Podívej se do inventáře. To by mi to napsalo, že něco mám, ne? Nevím. Mě to nic nenapsalo. Zkusíme to znovu. Hop! Kamo, počkat, tady je zbraň a ty jsi tady nechal? Ty máš taky střelnou zbraň? Jo, pojď se podívat, co mám. Kam tohle, hustě, tak tohle to jo, dobrý. Mám 9 návod. Ryba. Pojď. No. Nic. No, tak kašlem na to, ne? Nebo kašlem na to. Nebo chceš rybařit ještě? Já bych ho asi dropnul, já ho rozložím. Tak. Rozlož ho radši. A teď úplně v dalším videu komentář, nebo teď v komentářích pod tím videem. Mente, ty jsi rozložil nejcennější věc, co tady je. Tak si. Pojď, nasedi. Já nemám jak. Fakt? Hej, dobrý, jedem. OK, dobře. Já můžeš řídit klidně. Hele, důležitý, musíme asi zajet do města a tam sebrat nějakou normální, já nevím, dodávku nebo nějaký auto, cokoliv. No to je pomalejší, než chodit pěšky. Kamo, tohle. Ne. Tohle vezmeme domů. To ti říkám nechat na rovinu, OK? Jakože chceš ten traktor, aby jsme ho dovezli domů. Ano, samozřejmě. Tak pojďme teďka, pojď tady, pojďme okay. Doma. Hele, jako je to tak, je to na stejno rychlý, upřímně. Ale jo, wow, jako... to je hodně rychlý. Jako, dá se.
Pojďte do města a pojď tam vzít nějaký auto a potom mě vezeneme autem, zajedeme zpátky pro traktor a pojedeme domů jak autem, tak traktorem. To zní jako plán, ne? Proč bychom si domů vozili traktor? Proč ale mohli bychom si udělat. Proč, jo, ale proč mohli ne? Bychom si udělat kolekci jako nějakých hustých aut, kámo, co tady dají sehnat. Až postavíme nějaký jako fakt velkou nějakou bejsku. Tak první co chci, je velkou garáž. Jo? Minimálně 20 místnou garáž jak v JTAčku a budeme okay, tam všechno sbírat. Já si myslím, že budeme. Tak já teda jedu až domů, jo? Počkej, ne, já potřebuji auto. Beru lepidlo. Kámo, já zkusím, já to rašu, já kašlu na všechno. Oni se mě fakt snaží tady zabít. Já jdu najít rychle auto. Já ti jdu pomoct! Já to nemůžu reloadnout. Oh yes! Zachránil jsem tě! Kámo, jaký chcem auto? Tady ten pick-up? Hej, já beru zelený, OK? Ten pick-up se nám nelíbí teda, jo? Ten pick-up, já nevím, jestli chcem pick-up. Počkej, tak já ti ukážu, že tady máme takový krásný. Z jaký strany jsme dojeli? SUVčko. No ne, právě na druhou stranu. Hej, musíme potom nastudovat, jaký auta jsou nejlepší, teda. Jo, no. Já chci fakt nějaký jako výkonný auto, teda. Jedem. On jedem baxi. Se čoudí. Kam musíme jít najít? Ne, tím jsme přijeli. Tímhle ne. Wow, ale tohle auto je celkem solidně rychlý. Tak ho ber, opravíme 45, ho. Kolik jedeš ty? Rychlosti? Kde máš, já 44. Okej, okay, tak musím dát musíš přednost. Doprava a doprava, pak... Doprava, jo? No a pak někde doleva, ale nevím kde. Počkej, já počkám. To budeme muset zjistit. Pojenom spolu, vedle sebe, víš co? Polem, ne polem. Trédí. Jo. Jedem. Kole dokonalý. Tak pojď, drag race. Ty to máš rychlejší, to neplatí. Bacha, prase! O můj bože, ne! Ty jsi srazil ne! Prase! Ne! Ne! Ne, mě to nebrzí! Můj čuníček! Jak mám? Ty jsi srazil prase! Ne! Kámo, budeme mít slaninu, podívej. Pojď, co z něho vypadlo. Nice. Vidíš to? Stálo to za to. Budeme muset akorát najít to místo, kde já mám pocit, že už se odbočuje. Tu farmu si pamatuju. Máš mimochodem dost fuelu? Já mám teďka 11%, jako já nejsem na tom úplně 10%, to by mohlo vystačit. Měli bychom něco potom sakra nabrat, protože tohle je špatný. Čo, 9? Ty máš spotřebu, kámo, ty máš tak 20 na 100 km. Tak proč, to je traktor? Kámo, já mám 8? Taky tady doleva, že, potom? Ještě, že mám traktor a jo, můžu jezdit terénem. Jo. Hele, tady můžeme udělat garáž. Sakra, oh shit, ale to celkem lítá. 22% životů mám. Jedeš až k našemu baráku? Jo, já bych tady normálně tady zakempil, zaparkoval. Jako není okay. Problém. Hej, šimlal jsem, že jsou tady mimochodem mají ory, můžeme tady potom něco vytěžit. To je taky celkem fajn. Hop! Hop! Tak pojď, zaparkuj to zatím tam asi. Dobrý, jsem zaparkovaný. Oh, stůj. Nádhera. Dobrá práce. Tady takhle dole bych pak udělal garáž, aby se dobře sjíždělo. Budeme chtít tady jako bydlet nakonec tady, jo? Jako ne, tady... já zemřu. Ne. Já tě zachráním, Baxi. Ne. Ty jsi pak umřel! Máš lepidlo? Ano, mám lepidlo. Pojď se ho dát. Mám lepidlo, kámo. Dáme se ho spolu. Dáme se spolu lepidlo. Equip, tak pojď equipni si ho. Musíš vydrž, si ho... Vydrž. Hej, tak půjdem dovnitř, ne, sakra. Máme svůj vlastní barák. Budeme sakra dávat party v baráku, to je kolaudačka takhle, taková tady. Nebudeme vám lhát, ještě jsme ho moc nevybavili v tomhle díle, ale budeme ho vybavovat třeba příště. To... Jo, mám rybu, kámo, já jsem chytil rybu. Ty máš rybu! No jasně, ale jak chci lepidlo. Mohl bys tam klidně něco schovat. Ale já tam sedím schovám tu gunu, kterou jsem tady našel, protože já ji už jistě nějak taky nevyužiju. O, co to bylo? Ty jsi to zničil! Mence! Sakra! Nezničil, v pohodě, dobrý. Dobrý. V pohodě. Počkej, můžeš prosím tě vzít všechny ty věci s tama? Jo, aha, já když držím F-ko, tak to rozložíš. Jasně. Pej. A je to zpátky. Chápu, no tak jo. Pak si seš připravenej. Počkej. Dobrý, jenom se to musím vyklipnout. Dobrý, myslím, že je. Tak na zdraví. Na zdraví. Na party. Na život. Get me fucked up. Já mám invertovaný to. Já taky, a úplně zelený celý. Hustě. Wow. Já to nemám zelený, na mě to nepůsobí asi přestalo. Tolik. To přestalo. To byl dost slabý kámo, trip. Kámo, musíme najít víc lepidla. Naše celý hraní je střílení z luku a jezení lepidla. Nedělejte to v reálu, tohle je pro dnešní díl všechno, díky moc za to, že jste koukali, omlouváme se za to, že jsme takový noobové. Do příštího dílu se toho naučíme ještě trošičku víc a uděláme nějaký progres. Tady to bylo čistě zábavný prozkoumávání, my doufáme, že se vám to líbilo, pokud jo, dejte like, můžete nám napsat nějaký koment a uvidíme se zase příště. Mějte se krásně, čau! Čau!